Když byl před 20 lety poprvé uveden muzikál Drákula, ve světě vrcholila éra klasických akčních filmů. Snad i proto je nové nastudování slavného českého muzikálu protchnuto poctou akci, smrti a krvi a pro milovníky žánru, kterému vládl Stallone a spol., bude tato vzpomínka příjemnou nadstavbou představení. Základem každého akčního filmu jsou pochopitelně bojové scény. A nutno říci, že tvůrci Drákuly si s jejich přípravou dali práci a především nácvik jejich choreografie byl i pro nezaujatého diváka pastvou pro oči. Oslava krve a smrti jako základního atributu akčního žánru v podání karlínského souboru pak jen dokazuje, že umění a akce se vůbec nevylučují. Kořením akční podívané jsou však bezespolu mrtvoly. A i v tomto případě Karlín plán splnil. Jako fanoušek akčního filmu mohu jen říci, tleskám.